Co můžeš dělat? Pojď se. Pojď, lehni si. Tak. Uhuj. Venty ne. To jméno měl, nebo jsem mu dala? Ne, jsem mu dala. Mě mu říkali efedrin. Ty vole, to jsi měla nechat. Efedrin, jo. Holka říkala, Pedro, já jsem čekala, kdo si pro něj přijede. Efedrin, ty vole. To byla nějaká stará bába, říkat nebudu, ale že jste to vy. Tak jsme mu říkali efedrin. Stará bába se snad takhle spaní. Dlouhokrát. Ty vole. Ten přinesí do pytku. Prašnice. Prašnice. Nestor. Tady máš kamaráda. A máš kamaráda, ne žádnou gumu. Ty máš kámoši. Co mu dělá? Ne tu nohu. No, umej ho. Umej mu pindoura. Ježíš, to lásky. Tohle den nemáš s děnem, víš? To no, takovou do zábavu.